Tak Adame, ve Viktorce si od začátku zimní přípravy vlastně. Jak se ti v klubu zatím líbí? V klubu je to superový. Samozřejmě ta změna oproti té druhé je velká, takže se seznamuji s novýma věcma, s kvalitou a se vším, takže je to náročný, ale jako co se týče spokojenosti, tak je to super, to se jako nemůžu stěžovat. Ty jsi sem nejdřív z Táborska, ale přišel jenom na zkoušku. Vybavuješ si ten moment, kdy jsi zjistil, že tě chce Viktoria Plzeň? A jak jsi reagoval? Pamatuju si to naprosto přesně. Byl to vlastně den posledního našeho tréninku v Táborsku, kdy jsme měli sranda hokej. Mě zavolal agent, kdy mi vlastně oznámil tuhle novinku, že by ten zájem z Viktorky byl. Tak mě to jakoby potěšilo samozřejmě. Ale netušil jsem, že příprava bude hned začínat za týden vlastně od našeho konce v Táborsku, tak jsem samozřejmě kývnul na to, že by ten zájem z mé strany byl. A pak, když jsem se dozvěděl, že to je za týden, tak jsem byl trochu zaskočený, ale samozřejmě to takováhle nabídka se neodmítá, takže jsem do Plzně přicestoval. Jak náročné pro tebe ty první týdny v klubu byly? Určitě jsi chtěl na zkoušce uspět a zůstat v týmu. A byly to velké nervy? Tak samozřejmě člověk byl nervózní, i pro mě jako v kariéře to bylo poprvé, kdy jsem vlastně změnil klub, kdy jsem byl v té pozici, že jsem někde novej. A i taková ta myšlenka, že prostě teď se mi to musí povést, teď se mi musí dařit, teď musím ukázat, že na to mám, pro mě bylo jako na hlavu těžký, ale nějak jsem se s tím snažil poprat. A následně se to nějak jako domluvilo, aby to nebylo přímo na ten týden nějaký tlak, kde musím něco ukázat, tak se to domluvilo na to půlroční hostování vlastně, aby ta Plzeň vlastně se na mě mohla podívat v klidu a nemusel se nervovat nějakým týdenní zkouškou. No. A je někdo z aktuálních hráčů Viktorky, s kým se v minulosti potkal? Chvilku, půl roku jsem sdílel kabinu s Muduem, vlastně, který působil v Táborsku, než vlastně přestoupil do Plzně. Tak s tím jediným. Trenér brankářů je tady bývalý dlouholetý brankář Viktorky Matuš Kozáčík. Jaké jsou tréninky pod ním? Tak samozřejmě jsme v začátku přípravy, nebo v nějaké fázi přípravy, takže ty tréninky jsou náročnější, ale tak to k tomu patří, takže jako jsem na to zvyklý, takže jako v pohodě, dá se to zvládnout. Samozřejmě je to jiný trenér, než jsem měl, takže jakoby ty tréninky jsou třeba trochu odlišný, ale říkám, každý je nějaký a Matuš je legenda žijící. A jako v jeho tréninkách je to znát, co se týče názoru i jakoby techniky toho servisu, všechno jako je vidět, že to prostě furt v sobě má a že to jako určitě stále umí. Se vrátíme trošku v čase. Já jsem zaznamenal, že si v jednu chvíli v Táborsku moc nechytal. Jaké to tehdy bylo? Popiš nám to a jak se s tím vyrovnával? Tak bylo tam období, kdy ta moje vytíženost úplně nebyla taková, jakou bych si myslím představoval. Ale což to je jako asi ve fotbale jako se stát může. Já jsem to tak bral tak, jak to je. Jako nějak jsem se snažil s tím prostě vyrovnat v pohodě. Trénoval jsem furt dál a věřil, že ta šance prostě přijde. Načež teda pak přišla, myslím si, že jsem se to nějak jako zhostil a ukázal, že na to mám, řeknu, tu druhou ligu chytat, takže jsem tam pár nějakých zápasů a startů připsal, až vlastně to vyvrcholilo v to, že teď jsem chytal celý podzim, až na nějaký, myslím, jeden zápas a pak vlastně přišla ta nabídka z Plzně, takže tak, no. Jak myslíš, jak bys tehdy reagoval, kdyby za tebou někdo přišel a řekl ti v tomhle horším období, že jestli jednou zachytáš nebo budeš v týmu vedle Jindřicha Staňka třeba, před sebou budeš mít Lukáše Hejdu, trénovat ti bude Michal Bílek, co bys mu řekl? Jako i v téhle situaci, který jsem byl, řeknu, jako, že jsem něco měl odchytáno, jsem absolutně nečekal, byl jsem jako zaskočený tuhle zprávu, že jako zrovna Plzeň má zájem u mé služby, přece jenom v Česku je moře golmanů, kteří řeknu, i v mém věku mají třeba i víc zkušeností, nějaký víc startů i v lize třeba a mohli by jako řeknu být angažovaní do takovéhle klubu, ale jako o to víc mě to potěšilo a vážím se samozřejmě ty nabídky a práce s hráčem a typu jak si jmenoval, takže jako naprosto super a budu se snažit toho zhostit, jak nejlépe budu umět. Za chvíli nám začíná liga a ty se vůbec poprvé objevíš v Dusan Aréně jako hráč Viktorky. Byl jsi někdy předtím na tomhle stadionu nebo jsi někdy na Plzni? Byl jsem se podívat na zápase se Spartou, se svým kamarádem, který teda je fanoušek Sparty, takže jsem tam seděl
s fanouškama Sparty, ale jako já jsem byl nestranný fanoušek v tu dobu, takže já vyloženě nemám nějakého favorita v české lize, já spíš sledu zahraniční fotbal, takže jsem nestranně fandil dobrému fotbalu, ale na zápase jsem byl a atmosféra, stadion, všechno bylo super, takže to bylo pro mě jako skvělý zážitek. A sledoval jsi Viktorku v lize mistrů? Určitě, asi jako každý fotbalový fanoušek, nehledě na to, komu fandil, tak tuhle sezonu Viktorky musel sledovat a přát českému fotbalu úspěch vlastně v Evropě. Takže jsem to samozřejmě sledoval a myslím si, že Viktorka prodala vzhledem těžké skupině nad standardní výkony a určitě neudělal ostru. Teď trošku z jiného soudku. Co rád děláš, když máš volné odpoledne? Když mám volné odpoledne, tak pokud samozřejmě to dovolí čas, tak jsem s přítelkyní. A nebo mám rád myslivost a rybaření a celkově přírodu. Nebo se věnuji svému psovi. Jsi zmínil to rybaření, a jako největší rybu si kdy chytil? Svoji největší rybu jsem chytil ten minulý rok vlastně, v létě, kousek od Plzně, na Berounce. A byl to kapr, 15 kg, 85 cm. A k té myslivosti máš i myslivecké zkoušky? Myslivecké zkoušky nemám, v současné době jsem vlastně adeptem v kurzu. Vzhledem k fotbalu a vytíženosti časově jsem to furt odkládal a až vlastně minulý rok jsem se do kurzu přihlásil a teďka za pár měsíců bych měl mít závěrečné zkoušky, takže to je úspěšně vykonal. Kromě toho jsem zaregistroval, že rád jezdíš na motorce, četl jsem dokonce, že to máte v rodině. Je to tak. Že jsi se i v dětství věnoval motokrosu. Je to tak, správně. Jakou máš teď motorku? Tak motorku mám momentálně, v motokrosu už nejezdím, tam to jsem jako zatrhl i vzhledem fotbalu a riziku zranění, tak tam to jsem úplně vyloučil, ale stále to v mém srdci zůstalo, vůně benzínu, takže momentálně jezdím pouze jako rekreačně na silnici a mám supermoto DRZ400. A máš nějaký vysněný kousek, nějakou motorku, kterou bys si jednou chtěl koupit, ale nemáš? Dalo by se říct, chtěl bych zůstat u toho supermota, to mi sedí přece jenom, to je k té motokrosové motorce nejbližší, akorát je to na silnici, tak případně, já nevím, KTM 450, je to, dá se říct, podobný, ale o trošku lepší. Jak je tvůj nejoblíbenější fotbalový klub? Můj nejoblíbenější fotbalový klub je Real Madrid. S jakou fotbalovou legendou bys si chtěl zahrát? S Buffonem. Oblíbený sport vedle fotbalu? Motocross. Nejsilnější fotbalový zážitek? Nominace na do reprezentace U18. Jaká písnička tě před zápasem zaručeně dostane do nálady? Maniac. A máš před zápasy nějaký rituál? Nikdy jsem neměl vyložený rituál, takže na tohle já jsem slabý, takže žádný nemám. Adame, já ti moc děkuji za rozhovor, ať se ti u nás daří. Já taky moc děkuji za rozhovor, mějte se hezky.